Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Pixel Piracy. A nedávno proběhl patch a díky tomu nemůžu nahrát svoji uloženou pozici. Takže se budeme muset rozloučit s Bobem Kokotovičem. A je to škoda přijít o piráta s tak krásným jménem, ale nedá se nic dělat a musíme začít novou hru. Takže si vybereme tenhle slot. Jo, to je ten, kde jsme to měli uložený, ale nejde nastartovat, prostě černá obrazovka, nic se neděje. A start game. Došlo k pár vylepšením, třeba těmto, že uvidíte aspoň u těch možností, co znamenají. Takže si vybereme víc příšer. Vybereme si více setkání s loďmi. A vezmeme si Falcon Blade, protože je dobrý mít do začátek o něco lepší zbraň. Tak. A teď si vybereme našeho piráta, Merle McNeil, no jako nechci, Santos Laser, DeAndre Merlany, Kip Johannesson, ne, wow, Rosanna Brock Broido, to je ženská, ty oči, Chance Hartzog, ne, Troy Enquist, nějakýho drsňáka. Scott Palen, to je drsňák. Vezmeme Scotta Palena. Tak, začneme hru. Došlo i k pár úpravám ovládání. A tou největší změnou je asi, že tvůrci odstranili pravé tlačítko, respektive už nefunguje. A já, mačkám, nic se neděje. Všechny příkazy jsou tady dole. Což se mi trošku moc jako nelíbí. A hlavně mi tady berou parchanti prachy, kradou v tomhle tom obchodě. Teda aspoň při minulé hře, když jsem to zkoušel, mi kradli. Potřebujeme námořníka. Teď mi prachy nekradou. Já nevím, minule mi tady strašně mizely prachy. Bylo divný, prostě jsem přicházel o prachy úplně nevěřitelně rychle. Takže než jsem si vybral námořníka, už jsem neměl pomalu peníze na něj. No, tak si zvolíme, potřebujeme námořníka. Jinak se nezbavíme těch bobků. To prostě, a mám pocit, že i zdražili. Jo, to všechno je nějaký trošku drahý. Takže jo, takže musíme vzít Dante, Betela a... Zbylo nám strašně málo peněz. Takže si koupíme ještě nějaký jídlo. Hele, jsou tady nějaký ústřice, tak bychom mohli... Mohli bychom se pokusit zabít. Ještě koupíme nějaký jídlo, protože by z nich mohla vypadnout perla. A perlu bychom mohli prodat. Koupíme teda nějaký ovoce. Mám 45 zlatáků, takže fruits, buy, ok. Tak jo, exit. Nevím, co je s těma ale námořníkama, kteří mě furt sledují. Ah, perla! Super. Tak, zautočte na tohle. Dělej. Zautočte šmejdi. Šmejdilíny, zautočte na to. A další perla. Paráda. Tak, taky na to zautoč. Kam jdeš? Brainlaps. Z toho nic nepadlo a zautočte na tuhle. Myslím, že to pravý tlačítko bylo trošku lepší. Rychlejší rozhodně, než přetahovat tady ikonky na to, co chci. A další perla. To je paráda. Tak kolik jich máme? 3 perly. To jsem zvědavý, za kolik je prodám. Budeme potřebovat nějaký jídlo. Rozhodně, tak to zkusíme prodat tady. Můžu něco prodat. Dead men tell no tales. Perla. 155. Prodáme. A prodáme. Výborně. Perlu nepotřebujeme. A koupíme si prvé piráta, pak si koupíme jídlo. Radši si prvé koupím nějakýho piráta. A máme námořníka. Teď by to chtělo nějakýho fightera. Někoho, kdo umí bojovat. Fighter level 1. Alkoholik a pomalej. Něco lepšího. Ne, není. No, tak to je zajímavý. Ale jo, tak vezmeme pomalýho alkoholika. A... Hele, posádka půjde už sem. Běžte sem všichni. Já si ještě nakoupím nějaký jídlo. Tak, nakoupíme nějaký melouny.
Minule hlavně taky, když jsem to zkoušel, tak nechtěli jíst parchanti. Kupíme dva melouny. A hlavně jídlo, což je trošku škoda, se už nezobrazuje tady. Jo, tady bylo, když jsem si koupil jídlo, tak bylo tady. Teď už je jenom tady, což znamená, že už můžete dát pouze na loď. A to můžete udělat pouze v přístavu, takže najednou zjistíte, že váš námořní hladový, no a máš smůlu, musíš zajít do přístavu. Dost na prd. Dost na prd. Uděláme si tu naši základní lodičku, nebudeme dělat nic převratného. Tak všichni běžte na loď. Cháskolína. Dělej, kde mu kapitán. Tak makej. Makej šmejde. Tak, hlavně nám nesmí zabít námořníka. To by byla trochu škoda. Ještě by to chtělo vychytat to ovládání, abych mohl ovládat nějak jakoby jednotlivý námořníky. Nejenom pouze, já jsem se nepodíval, co mají za zbraně, co? Ten má jenom kudlu. To mají katlesy, tak to je super. Mám nějaký prachy. Kolik má, tam nevidím zase nic. Málo mám. Nevadí. Pojedeme. Ne, world map. Tak. Ale tady máme hnedka jedno takové setkání. To vezmeme tudy a pak do města, třeba. Tak, šup, jdeme. A tak jsme se vydali na cestu. Stříc setkání. Tady ten žralok na toho bacha, on má nějaký pocit, může sežrat toho vašeho námořníka, když přelejzá z lodi na loď. Myslím, že jsem to už někde viděl, že se to stalo. A jsme jako narazili, takže na ně zautočíme. Zapte je, a jeden. Tak to jo. Tak to jo, tak ty asi půjdeš, Fabiane. Ale on upadl nějak do bezvědomí asi, nebo co to je? Proč leží? Jo, On byl v bezvědomí. A máme prachy. Pošleme posádku zpátky a otevřeme si, tak dělej. On je nasranej. Proč je nasranej? Jo, protože nemá morálku, aha, kolik, 142 zlaťáků, to si posedal. To ne, a já ho potřebuju, ale, takže dostaneš room, chlape. To je strašný. Na. Dělej, ty tam půjdeš. Šmejte den. Tak, otevřeme truhlu. Jaký prachy jsme dostali? 500 máme. Super. Necháme si naši loď zatím. Jo, s tím bude problém, s tímhle parchantem bude problém. Dáme plunder scatter. Super. Tak a můžeme jet dál, Půjdeme sem. To bude trvat trochu díl. To bude trvat docela dlouho asi. Možná narazíme i na někoho cestou. A začínají se šmejdi trochu bouřit. Ale dáme nějaký jídlo. Ne, nemůžu dát jídlo, nejsem v doku, co? Prčic, to je úplně na prd, ale ta změna, to mě fakt štve. To... Ale mám ještě jeden room. A on furt držkuje, no tak mu dáme room. Furt držkuje, tak. Kdo má nejvíc života? Tenhle ten, tak tomu zlepšíme zbraní. To se moc nepovedlo. Tak uvidíme. Nejhorší, když vás přestanou poslouchat, tak to pak jste docela namidlený, pokud nemáte něco na zvednutí morálky. Jo, začínáme trochu hladovit asi, co? Docela dost. To je v háji. Tak snad to stihneme a nemůže nám posádka. Pojďte sem, hoši. Tak. No jo, já vím, hladovíte, já taky hladovím. S tím se nedá nic dělat. Zatím musíme počkat, až dojedeme do přístavu. A to trvá strašně dlouho, ježišmarja. To jídlo fakt pokazili, to je nehratelný, teďka si myslím docela. Nebo takhle, je to těžší, je to hodně těžší, no. Že můžu vlastně krmit
krmit ty piráty jenom v přístavu. To s tím v podstatě musím po každý akci zajet do přístavu a tam je nakrmit. To se jinak nedá prostě. Na dvě cesty to ne. Ale napadl nás někdo, tak na něj zautočíme. Jenom jeden. Žádná truhla, no tak to je docela na prd. Co jsme? Kudlu. Hele, zlato. Pojďte rychle na loď. Zpátky. Jídlo tam samozřejmě dát nemůžu, co? Ship setup. Nemůžu, tak nic. Takže plunder and scatter enemy ship. Výborně. A world map. Pojedeme tady do toho města. A tam se snad pokusíme i rychle nakrmit. Tam bychom měli dorazit docela rychle. Jo, tak to se nepovedlo. Jak to, že nemůžu vzít ten katles? Dobrý, jak jsme přišli o jednoho piráta? U koho jsme přišli? To quartermastera. Dobrý. Ach jo, no a samozřejmě nemůžu vzít ten katles, že jo? Hele, mám nějaký zbraně, co to mám? Kudla a kudla. Jsou úplně stejný, tak nic. Tak nic, to nemůžu vyměnit. A proč nemůžu... A proč nemůžu... Tady vypadl katles a já ho nemůžu vzít. To je na prd. Tak, už tam budeme? 75%. Musíme koupit... nějakýho piráta. Musíme se nakrmit hlavně. První věc, vedeme do přístavu. Hodím na palubu nějaký jídlo. Šup, ship setup, food, melon. Byste se měli najíst. Proč nejdí? Proč nejdí? To je hrozný. Oni vůbec nejdí. Jídlo, dáme ovoce. Jak je donutím se najíst? A už něco snědli. Ale kapitán furt ne, a ne. Wow. To jídlo fakt pokazili. Nebo dělám něco blbě. Možná to nemám dávat hnedka na ně, ale takhle bokem. Jo, ale oni toho moc jako nejedí. Co snědli? Šipse, Hele, já udělám takhle, potřebuji nakrmit kapitána. To je hlavní. Takže, posádka. Nazdar. On nechce. Šmejt. Já nemám room. A stojí to 136 zlatáků. Tak jo. Tak jo, dobrý. Tak. Parchanti. Táhni. Potřebuji se nažrat. Food. Ovoce. To by se mohlo stačit. Kapitáne, co? To jenom na 67% to stačí. To je teda zatraceně málo. Tak co tady ve městě? Jsou tady nějaký... Nejsou tady žádný perly. Tak nic. A tady není žádná prodejna s jídlem. To je bomba. To je skvělý, takže si najmeme jenom nějakýho piráta jednoho. Ještě nevím, kterýho. Fighter. Kuchař. Carpenter. Námořník. Kanonýr. Navigátor. Námořník. Depres. Dobře, tak je to lhář v depresi. No tak to nic. First mate. Fast, depresi, doktor, fighter, alkoholi, fast. Hele, dáme si first mate. Protože, když umřu, tak on převezme... On po mně převezme... tu loď. Takže vlastně neskončíme. A můžeme pokračovat dál, což je paráda. A vydáme se ještě na jedno dobrodružství. Snad stihneme. Tak šup.
Jo, ale já se ještě najím, protože opravdu... Najedl se kapitán? Kapitán se nenajedl, tak to je skvělý. Takže jinak. Takže, ne. To je. Všichni pryč z lodě. Kapitán se potřebuje nežrat. Wow. To je systém tohle. To je systém. Jídlo alone. Dělej, tak. Dělej si žer to všechno. Můžete si žrat všechno. On si vezme jenom jeden kousek z toho. On nesní celý melon sám. On sní jenom jeden kus. Takže abych ho doplnil naplno, tak potřebuji dát aspoň tak třeba 3-4 kusy jídla. Takže to je dost na dvě věci. Danger 2, Danger 2, Danger 1. Ale vezmeme to takhle a zpátky, protože tam si koupím jídlo. Takže tak. Takže tak. A jdeme zpátky pak do... Na základnu. Na základnu. Do toho hlavního městečka, kde jsme začínali. Tak. Já jsem se ani nepodíval. On tam stejně nebyl obchod se zbraněma. Co má za zbraně? Pitomej nůž. A tam má taky pitomej. Budu muset koupit zbraně dvě nový. Tak jo, potřebuji narazit na nějakou pořádnou loď, která bude bohatá. A teď se najedl konečně kapitán. No, paráda. Takže když máte na lodi spousta hoven a nemáte námořníka, který to bude uklízet, tak vám nebudou jíst. To jsem taky zjistil. To jídlo nesní hned, ale jí ho po takový delší době. Točíme na nepřítele. To je paráda. To bude trošku přesila. Ale nic nemá, no, tak to je škoda. Ale rum a to je všechno. No aspoň ten rum. Se podívám, kdo potřebuje posílit morálku. Vyloženě nikdo. Tak to nebudeme plýtvat zatím. To bude spíš taková, jakoby... Možná záchrana brzda, řekl bych. Dáme Plunder Enemy Ship. Super. A World Map. A doplujeme zpátky do... já jsem tady, jo. Já potřebuji jet sem. Tak. Protože pak si zajdeme sem. A pojedeme na jich. Třebu se ještě vyzbrojit. Třebu koupit. Lidí mám dost docela. 4 lidi. To ujde. Třebu koupit zbraně. A jídlo. To je hlavní teďka. Zbraně a jídlo. No dobrý, tak Dante už začíná být opět nasranej. Proč? Teď morálka ještě docela dobrá. Trošku hladověj. Já už stejně nemám... Se ani nemůžu podívat, ale nemám jídlo už, takže... To je smůla. Ale dojedeme teďka do přístavu, nakoupíme žrádlo a dáme je najíst. A najedí se snad všichni. Teda jako nevím s tímhle systémem, jak bych měl ovládat obrovský lodě. To je trochu nemyslitelný, kdybych měl jako velkou loď s třeba nějakýma 6, 7, 8 pirátama. To nevím teda, jak bych to dělal. Ale... Snad to zase brzo změní na něco lepšího. Tyhle ikonky taky nejsou zrovna. Jako něco jo, třeba toho Plunder Ship, Capture Ship nebo Interact v pohodě, ale... To pohybování a ten útok, to je na prd. To rozhodně měli nechat na tom pravém tlačítku. Tyhle tři tady klidně můžou nechat, ale tyhle dvě akce se přesunulo zpátky na pravý tlačítko, aby bylo lepší. To je teda dílka, než tam dojede. To je strašná doba. Tam naštěstí budeme za chvilku. Se začínají nudit podle mě ty piráti. On to je hrozný. Oni se, jakmile se začnou nudit, tak se začnou bouřit a člověk s nima nehne.
Takže zpátky na palu, na ostrov. A koupíme zbraně a žrádlo. Koupíme zbraně a žrádlo. Teď mi tady zase bude otravovat tady tyhle si piráti. Novýho piráta nekoupíme. Nepotřebujeme zatím. Dělej, jsem. Ale on si vzal rum. Kde vzal rum? Nevím. Takže potřebujeme dva katlesy. Nic jiného tady není. Takže jeden, druhý. A potřebujeme žrádlo. Hodně žrádlo. Můžu si tuhle druhu? Nemůžu. Shop. Potřebujeme melouny. 4 vezmeme. 5 vezmeme. Vezmeme všechny. Tak, tady už nic není, co? Není. Tak, pojďme zpátky. Pojďme zpátky na loď. A nakrmíme ty naše vidláky. Ty dělej, kde jsi, kapitáne? Kde je? Kde jsi zastavil? On se zastavil určitě zase na chlastačku tady. Tak, myslím, že se nažereme a to bude asi tak všechno. A pak se vydáme na další dobrodružství. Ale to už je pěkně nasraný. Co mu je furt? Morálka se snižuje. Jo, já nemám žádný rům, co já mám jenom jeden, to je skvělý, ale potřebuji námořníka, takže má. No. Tak, a dáme jídlo. Dáme jídlo, šip se tam, food, melon. Tak. Nikdo nejí, což je strašně vtipný. Přitom mají docela všichni hlad, takže dáme ještě jeden melon. To je na druhou stranu. Ten si vezmou. On musí být dál od nich, no. Musí být dál od nich a pak si teda vezmou. Ale jděte všichni sem. Tak. A teď jděte všichni sem. No a teď si to vezmou. To je skvělý. Tak jo. My se vydáme na další dobrodružství. Nejspíš sem na jich. Jenže tady už nic není, žádný město, což bude docela problém. Ale je to zase blíž, není to taková dálka jako odsaď. A tady už jsme to navíc všechno víceméně teda až na tohle. Můžeme udělat takový okruh takhle. No, ale to bude až v příštích epizodách, takže díky, že jste sledovali tohle video a já se těším na příště. Tak čau.